Já jsem studoval v Kazachstánu a chtěl jsem dále studovat nějakou technickou školu v zahraničí. Já jsem byl na kariérních dnech, které pořádá FEL, a hlavně mě zaujal stánek Rohde & Schwarz, kde měli nejmodernější přístroje a vybavení. Podílel jsem se na vývoji calibration kitu pro vektorový analyzátor a v současné době dělám na projektech třeba elektrický malé antény a pájení sondy do desky plošných spojů. Pokračuji v magisterském studiu na FEL a i nadále budu spolupracovat s Rohde & Schwarz, protože je to skvělá praxe a mám tady možnost pracovat na nejmodernějších přístrojích. Nejdůležitější činností, na které Roman pracuje, je spolupráce v simulačním prostředí CST a v MATLABu, kde vlastně propojuje teorii s praxí aplikovanou v naší firmě. Součinnost teorie s praxí je to nejdůležitější, co může naše firma studentům nabídnout. Studentům nabízíme stipendijní program, spolupráce na závěrečných pracích, praxe a brigády. Jsme rádi za každou příležitost, kdy můžeme naše firmní know-how předat mladým, nadaným lidem. Spolupráce s firmami nám přináší nová, zajímavá, aktuální témata, kde student vidí, že jeho práce neskončí v šuplíku, my se něco nového přiučíme. Dále tam máme vlastně možnost využívat know-how, přístrojové vybavení, finanční podpora studenta, případně zajištění výroby toho konkrétního výstupu práce. No a třetí taková rovina je osobní, kde vlastně ve firmách je řada našich bývalých absolventů, takže se s nimi rádi takto formálně, neformálně potkáváme. Konkrétně například ve firmě Rohde & Schwarz pracuje řada našich absolventů, našich kolegů, s kterými máme velice dobré vztahy.